else but you. I wanna be loved by you alone. The deedly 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 dum, boop boopy doop. Vztah mezi mužem a ženou je prý přirozenou součástí života. Fungují ale v dnešní době vztahy? Existuje ještě láska na celý život? Jasně, leda ve snu. No jo, ve snu je totiž možný všechno. Tak proč toho nevyužít a nepozvat si do svých snů chlapy, kteří by otevřeně mluvili o tom, jaký ve vztazích doopravdy jsou? Petr Wojner začínal jako model, pak jsme ho zaznamenali co by člena skupiny T-Boys a později v roli moderátora. Po prázdninách se objeví také v seriálu Ohnivý kuře a jeho hlas budete pravidelně slýchat na rádiu Kiss v pořadu s názvem Odpolední drive. Nejčastěji ho ale uvidíte na internetu v jeho stand-up show Petříkovic moudra, kde veřejnost vtipným způsobem informuje o svých názorech na věci, které hýbou společností. Já vlastně vůbec nevím, jak to máš teď s holkama. Jseš v nějakém vztahu? No, nevím, jestli by se dalo říct čerstvě, ale 2 roky. Našel jsem si, nebo spíš ona si našla mě, o 15 let mladší. Má ve 40, 25 letou holku a je to super. Ty jsi říkal, že ona si našla tebe, co to znamená? Víš, jak to je? Kluk zbalí holku jedině tehdy, když mu to holka dovolí. Takže ona mi dovolila, abych ji mohl zbalit. Tak. Takže ona udělala nějaký ten první krok, což znamená, že nejsiš úplně zastánce názoru, že chlap má udělat ten první krok? Já si myslím, že je to úplně jedno. Já si myslím, že, by ho měl udělat ten, kdo se v tu chvíli na to cítí buď odvážnější nebo silnější. Já jsem tehdy byl po rozchodu, který se mi moc nelíbil, takže úplně jsem neměl takovou moc náladu se hnát do něčeho nového. Takže já si myslím, že to je opravdu o tom momentu, který zrovna mezi těma dvouma, nebo jak se ty lidi cítějí v ten moment. Jaký typ holky tě zaujme? Jakýkoliv. Jako já nemám vyhraněný, pokud se ptáš vizuálně, tak nemám vyhraněný typ. Měl jsem malý, velký, blondětý, krátkovlasý, tmavovlasý, s malýma prsama, s velkýma prsama. O tom to není. Je to o tom, aby jsme si rozuměli a hlavně já mám rád nekonfliktní, bezproblémový, jak myslím tím jako nehádavý holky. Prostě pohodu, srandu. Musí být prostě napůl kámoš. Takže to je ideální partnerka, teď co se vyjmenoval. Takhle vypadá ideální partnerka a tu teď zrovna mám. Jaký kvality teda naopak nabízíš ty ve vztahu? Všechny. Já jsem všechno to nejkvalitnější, na co můžeš pomyslet, jenom to musíš ve mně objevit. Nejlíp se partnerovi kvality odhalí ve vyhrocených situacích. Kolik jich musí přijít, aby člověk toho druhého dokonale poznal? Tam se tě, jaký máš názor na manželství? Já si pamatuju, že jednou jsi byl zasnoubený, jestli se nepletu. No. A v té době si říkal, že to spíš děláš kvůli té partnerce, než že by se spotřeboval nějakým způsobem takhle uvázat. No, abych pravdu řekl, manželství pro mě nemá nějaký zásadní význam z hlediska vztahového. Tam si opravdu myslím, že to manželství má větší smysl, co se týká nějakých věcí okolo, to znamená rodina, dědictví, majetek a tyhle věci. Já si myslím, že lidi spolu můžou být bez toho papíru i s, ale v určitém období už je to potom jednodušší, když jsou manželé. A taky si myslím, že když se člověk rozhodne mít rodinu a dítě, tak by k tomu jakoby měli být manželé, aby to bylo tak jako hezky všechno pokupě. Ale že bych na tom nějak lpěl, tak to jsem nikdy nelpěl a proto nejsem do dneška ženatý. Takže to jsou spíš takové ty praktické věci, než že by si byl romantik. Ale já si nemyslím, že manželství má něco společného s romantikou. Jo. Romantický je možná to požádání o ruku, ale potom je to ve své podstatě už stejný. Jo. Akorát, že možná některý lidi začnou mít větší pocit jistoty a začnou se třeba chovat hůř k sobě. Takže já opravdu v tom manželství vidím spíš praktické výhody, než nějaký romantický nebo vztahový nebo tak. Když už jsme zmínili tu romantiku, ty seš romantický typ? Že já bych ti pravdu řekl, já úplně nevím, co znamená ten výraz jako romantika. Jako jestli někdo za romantiku považuje 1000 růží rozházených po posteli a žádost o ruku v balóně, tak asi nejsem romantický typ. Mně to přijde jako zbytečný vyhazování peněz.
ale pokud někdo za romantiku bere to, že si dokážu vážit svojí partnerky, že dokážu se o ní starat, že dokážu s ní pořád jednat hezky, milé, něžně, tak jsem romantický. Já věřím, že máš určitě spoustu faninek a musíš je nějakým způsobem teď odmítat. Jak to děláš, aby si neublížil? No, odmítat. Tak on dneska stačí, že se všeobecně ví, že mám partnerku a to samozřejmě už ty v uvozovkách faninky, kdyby měli nějaký zájem, tak ví, že už jdou do něčeho, co asi zřejmě nevíde, protože mám vztah. A já jsem nikdy nebyl nějak na to, že bych měl milenky nebo takhle, takže i tím, že se to třeba nikdy o mě nepsalo nebo tak, tak si myslím, že ty faninky ví, že můžou být kamarádky, ale že jako navíc by to asi nebylo. Takže nemám nějak problém s tím někoho odmítnout. Když už někdo překročí nějakou hranici, tak prostě jasně řeknu, ale mám tady partnerku, jsem spokojený a třeba vydrž 20 let a třeba to vyjde. Nestalo se ti nikdy, že bys musel odmítat nějakou faninku neodbytnou? Ježiši Kriste, v době T-Boys, kdy jsem zpíval, tak jsem měl neuvěřitelně psychopatický faninky. Měl jsem dokonce matku s dcerou, který mi jezdili bydlet za dveře. Třeba týden spali v takovém tom průchodu v paneláku u nás a čekali na to, až si její dceru vezmu. Přijali rovnou se ke mně nastěhovat. A tam už potom samozřejmě musela nastoupit policie. Zavolal si policii teda? No tak potom se už nedalo nic dělat. Samozřejmě rodiče byli naštvaný, já jsem ještě bydlel u táty, takže i rodiče byli naštvaný, sousedi byli naštvaný, všichni byli naštvaný, já jsem byl už taky naštvaný. Tak to ti potom nic jeho nezbývá, no, když už někdo nedokáže rozeznávat to, co ti může způsobit tím svým chováním, tak to už se pak jinak nedalo. Ale bylo to hezký období i přesto, že tam bylo pár takovýchhle bláznů. Tohle je jasný, že se tolerovat úplně nedá, ale co ve vztahu, co dokážeš tolerovat? Já spíš vím, co nechci tolerovat a nedokážu tolerovat, než co bych dokázal. Já si myslím, že jsem jako víceméně nekonfliktní člověk, že jsem hodně tolerantní, nejsem žárlivý absolutně. Nemám problém s tím, když partnerka jde někam s kýmkoliv, kamkoliv, já nevím co. Takže spíš to je věc, kterou jsem asi tolerantní nebo toleruju, ale co netoleruju je, když někdo za mýma zádama, když to řeknu tak, jak to já cítím, ze mě dělá vola. V jakýmkoliv smyslu, ať by se scházela s někým jiným, nebo si telefonovala s někým jiným, nebo se prostě chovala tak, jak by se v tom vztahu nemělo, tak to je věc, která mě dokáže opravdu vytočit a v tu chvíli jsem nekompromisní. V tomhle se shodneme, a asi nejenom s Petrem. Důvěra je základem každého vztahu. Ty působíš hodně sebejistě. Stalo se ti někdy, že ses dostal do nějaký nepříjemný situace během toho, co ses pokoušel o nějakou slečnu? Já si vzpomínám, že když mi bylo asi 15, tak se k nám do baráku, že já bydlel jsem v takovém velikánském paneláku, kde bydlelo 1000 lidí, přistěhovala nová rodina. Do vedlejšího vchodu se přistěhovala hrozně hezká holka. Blondýnka, taková přesně, jaká se mi líbila. A já jsem jí pozoroval. Furt jsem jí pozoroval z okna, týden, 14 dnů, a říkal jsem si, jak já to udělám, abych jí mohl oslavit. A furt jsem se k ničemu nedostával, až mě teda napadlo, že bych vlastně mohl přijít rovnou k ním a prostě zazvonit a ona vyjde a ono už z toho něco vyleze. Jenomže já jsem tam teda přišel, zazvonil jsem a otevřela její máma. A já jsem si v tu chvilku uvědomil, že já neznám ani její jméno. A teď jsem stál naproti té mámě a říkám jí, dobrý den, je doma vaše dcera? A ona mi říká, která? A já říkám, taková ta hezká blonďata. My jsme dobří kamarádi, já bych si jenom potřeboval mluvit. A ona, jste dobří kamarádi? A jak pak se jmenuje ta tvoje dobrá kamarádka? Nakonec se zachránila ona, protože mě slyšela a vyběhla z toho bytu a tak jako zastrkala tu mámu do těch dveří. Ona, potom jsme se jakoby zkamarádili, nechodili jsme teda spolu, nikdy jsme spolu nic neměli, ale říkala mi, že měla ten samej pocit, že se jí líbím, že jsme se někde potkávali a že se taky vždycky jakoby snažila najít nějaký důvod, jak se ke mně dostat. Byla ráda, že jsem to udělal, ale vlastně jsme zjistili, že jako žádná chemie mezi námi neproběhla. Ale bylo to hezký, bylo to milý, rád na to vzpomínám. Máš za sebou nějaký kuriózní rande? Mám za sebou jedno hodně kuriózní rande.
to je taky takový, ne taky, ale to asi jak 15 let dozadu. Z ničeho nic se mi ozvala holka, přišla SMSka, ahoj, tak jsem zpátky z Ameriky, kdy se uvidíme. Já na to koukal, vůbec jsem neměl představu, kdo to je. Ale ta holka tak sebejistě vlastně mi popisovala, nebo vypisovala mi, že jsem si říkal, to není možný, protože věděla spoustu věcí o mně a psala, vzpomínáš, jak jsme tehdy tohle a tamhle to, a ráda bych tě viděla zase po dlouhý době. A já jsem vůbec neměl představu, kdo to je. A říkal jsem si, no tak až ji asi uvidím na tom rande, tak mi to všechno dojde. Protože to bylo v takovém trošku divokém období, tak se mohlo stát, že jsem třeba po roce na někoho, s kým jsem třeba strávil jenom pár nocí během jednoho týdne, zapomněl. Setkal jsem se s tou holkou. Byli jsme na rande, já jsem neměl nejmenší představu, kdo to je. Celou tu hodinu, co jsme byli na nějakém kafe, jsem neměl představu, kdo to je. Až asi za měsíc za mnou přišel jeden z mých hodně dobrých kamarádů. Ukázal mi fotku svojí holky a říká mi, znáš jí? A říkám, znám, to je, a teď jsem řekl nějaký to jméno. Teď jsem s ní byl na rande, ona se teď nějak vrátila z Ameriky a chtěla se se mnou vidět. A on mi říká, tak to je moje přítelkyně. Má tvýma fotkama a tvýma plakátama vylepený byt. Vlezla mě do telefonu, vzala si tvoje číslo a chtěla tě zbalit. Ty jsi na tohle téma vůbec nenarazil během toho rozhovoru, co jsi byl s ní? Ne, já jsem tam seděl. Já jsem si furt říkal, že to je trapný, že jestliže ví tolik věcí, protože ona znala těch věcí spoustu, protože ten kamarád o mě vyprávěl spoustukrát. A mě bylo jako trapný říct po tom, co jsem si s ní už předtím několik dnů psal, ale já vlastně vůbec nevím, kdo seš. Já vlastně vůbec nevím ani, jak se pořádně jmenuješ. Ona se mi nějak představila v těch SMSkách, ale já jsem to furt nevěděl. A mě bylo opravdu trapný prostě se přiznat, že furt nemám představu, kdo to je. A furt jsem si říkal, že se to nějak dozvím během času. A nedozvěděl jsem se to. Akorát, že ona se pak naštěstí začala chovat fakt divně. A já jsem si říkal, že to je nějaký divný, tak jsem ten kontakt s ní přerušil. Až za ten měsíc to vlastně také rozseknul ten můj kamarád. Najít opravdu kvalitní vztah není jednoduché a už vůbec ne, když je člověk veřejně známý. Hlavně zvládnout ty rozchody a nebát se začít další vztah. Jednou to vyjít musí.